je mnohem svobodnější, že jo. No, takže jsme do toho nějak jako šli, chvíli jsme, jako potili jsme se na tom, udělali jsme se to všechno sami, včetně textu, hudby, fakt jako vůbec nikdo nám hudebně nepomáhal, mm-hmm. takže je to takový naše miminko. A pak jsme přivzali vlastně ještě tady Zera. Našeho krásného tak já rovnou se ještě drsnýho pána. Zeptám, pane drsný, tebe, jak ty jsi byl k tomuhle projektu přizvaný, nebo jak ty se ho účastníš? No, já se zúčastním poprvé. Mr. Zero to mi vlastně vybrali, protože jsem nikdy nic v tom neznamenal. Tady letel. Tak jsem si říkal, konečně se nějak prosadím, no a tak snad nám to jde. No. Začínáme od nuly. Já vám ještě dám vašich 20 Hyde Parkových vteřin, abyste mohli něco vzkázat divákům Hyde Parku, potažmo Očka. No a potom půjdeme rovnou na tu vaši písničku. Zdravíme diváky televize Očko. Ahoj. Ahoj. Ahoj, a já ještě zdravím všechny tmavý lidi. Tmavý lidi, tak já všechny blondýnky, ahoj. To já teda zdravím všechny vysoký, protože my to máme vždycky trošičku složitější. Takže mějte se krásně a poslouchejte taneční muziku. Čau. Čau. No tak se hejbej, Infinity. Jo! Co se v tobě skrývá, já tě znám, ta energie s tebou hejbá, teď ukaž, kde je tvoje síla, já budu tvoje dobrá víla, sám víš, že to v sobě máš, já tě znám, vím dobře, co se v tobě skrývá, já tě znám. Energie s tebou hejbá, teď ukaž mi tvoje síla, já budu tvoje dobrá víla, sám víš, že to v sobě má. No tak se hejbej.
Ahoj, Hany. Ahoj. Ahoj. Čau. Hany, jak frontman, tak i skupina mají to štěstí, že se jim podařilo získat vydavatele na svoji muziku, na svoje CDčko. Je to agentura Bestia, ano. Agentura Petra Jandy. Jak se vám to povedlo, jak moc se agentura stará, co vlastně vám všechno zařizuje, sedíte jenom na zadku, nebo musíte taky pro to něco dělat, jak to probíhá? Tak jako